Sešli jsme se v areálu, v relaxačním areálu, takže dnešní den bude mít náplň jasnou. Bude to odpočít. Kdo chce jít domů dřív, tak samozřejmě jde domů dřív. A jinak ne, jak se může jít vrátit. Tak. Když to bylo tak dlouho zaprášený, tak jsem si myslela, že to třeba může být něco zácnýho, tak jsme to nechali zarámovat. A jestli se na to kouknete, poznáte, co to je. A čí je to logo teda? Jste neslyšeli. Takže je to logo naše, to je skvělý. Takže Dáša objevila v originále naše logo, červeně. Škoda, že to nevydrží většině, dal bych si ho do vitrínky. Na salát potom a sáckem přišel se salátem a to se sám odnes, takže salát je slovo. No, pro tebe jsem myslel. Ne. Jo.